No, čau prdi. Tak máme 1. ledna 2023, jo. A sluníčko svítí jako prase, takže to je dobře. Hele, já jsem rok opravoval Formana. Hele, má to sloužit, tak to slouží, jo. Tomu se jako ani nedá věřit. Ale já vždycky jsem něco spravil, ono vylezlo něco dalšího, jo. Jestli by někdo jako měl zájem vidět, jak elektrodou svařuju prostě prolezlý plechy. Tak teďka budou jako prezidentský volby. Pustil jsem se do těch solárních panelů. Hele, jsou to věci, no. Na jaře jsem si nechal opravit toho Volkswagena. No na něco jsme se jako vybodli. Pak se to jako ukázalo při emisích, jako že to není úplně nejlepší nápad se na to vykašlat. No, než se to auto dalo dohromady, tak to prostě trvalo asi 2 měsíce, nicméně. Motor se nějakým způsobem povedlo dát do pucu, jo. Teďka další věc, která nás čeká, asi je převodovka, tam vůbec nevím, co se bude dít. A potom ještě taky nějaký drobnosti, jako na přední nápravě. Potom, co jsem se teda vypořádal s autama, tak jsem se pustil do soláru. Nějaký takový energetický záležitosti na baráku, zabralo to docela dost času. Začínám vyvíjet ten svůj slavný relejový regulátor. No tak včera jsem to připojil na první stupeň, čekáme, jestli to nezačne hořet. Každopádně udělám o tom video, vysvětlím co a jak, co se s tím dělá, jak, proč. Mezitím jsem spadnul do té šílené konspirační teorie, prostě že Seznam.cz oblbuje lidi a podstrkává jim prostě proruskou propagandu. No, hele, je to docela zajímavý, nevím, jestli jste to video viděli, tak se na něj podívejte, tadyhle někde asi na něj dám odkaz. Opravdu nechápu, jestli prostě naše v uvozovkách demokratická scéna je tak sebestředná, anebo tak tupá, že tohle to nechápou. Já tomu vážně nerozumím. Někdo mi řekne, že to není téma, někdo mi řekne, že to je náhoda, někdo neodpoví vůbec. No náhoda to není, téma by to mělo být a jak to, že není. Hele, Seznam z velké části prostě oslovuje starší lidi, jo? Uživatelé Seznamu jsou prostě lidi, kteří tady byli před Googlem. Předtím, než prostě Google se stal velký, než byli v mobilech Androidy, v době, kdy prostě se jezdilo přes vytáčenou linku, ty lidi začali používat internet, jsou to lidi prostě v mém věku a starší. Já jsem taky doma měl modem, byla to velká zábava, jo? Tak oni doteďka ten Seznam používají. No a v roce 2023 vám hlavně přeju, aby nad kecama, lží a hamižností zvítězil zdravý rozum. Až ten rozum vememe pořádně do hrsti a budeme přemýšlet o tom, co by tomu řekli naše děti a naši vnuci, a ne co by tomu řekla televize, tak se bude mít skvěle. Ty vole, tak dává tohle nějaký smysl, jako? Pojej se, jo? Já jsem tady napadený zvířetem, hele.